Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Dvacet devět. Čtyři. Dvacet osm. Devatenáct. Dvacet jedna. Třicet dva. A číslo dvanáct. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo pět. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Šest, šest, pět, tři a pět. Všem výhercům gratulujeme.